Máme tady druhou devítku druhého kola vedoucího fightu MPO na mistrovství České republiky jednotlivců v Disc Golfu 2021 v Českých Budějovicích v parku Stromovka. Vedle sebe mám Bohdana Bílka a ten vám řekne, jak jsme zatím na tom. Já vás zdravím, po prvním kole si stále držím vedení s minus 4 vlastně za kolo, celkově minus 14, Kuba se mi rád hraje stejně, ale jeden hod za mnou. Václav Fischer se vyšvihl na třetí místo z minus 8 za první devítku, což je dost crazy. A Radek dostal minus 7, což je taky docela hodně dobré, šlo na čtvrté místo. Tady už koukáme na desátou jamku, což je takový zrádný třípar, 99 metrů dlouhý, je potřeba se dostat rovně a prostě dostat doleva za roh, ale není tam úplně dostatek prostoru na hyzer, na výšku tam dělá trošku problém větev a nízko to tam taky říte. Řekl si to pěkně, no, že musíte první jít rovně až pak doleva, protože když půjdete hned doleva, takže hned půjdete hyzer, tak tam nedoletíte přes ty větev. Přesně. První rovně až pak uhnout. To je A nebo skipnout pod větvema, to je taky možnost. No a to bylo už dost jako těsně od těch stromů. A to bylo hodně těsně. Myslím si, že Kuba to plánoval trochu víc doprava, že to trošku bylo tam ta náhoda hrála. Já tady hážu splicem. Mm-hmm. Teda ještě větší fiber, dejme tomu. On se jsem ho házet teda hodně ze široka, ale hodil jsem ho víc, než jsem chtěl. Yes. A je těsně za kronem. Pěkně tam doroloval na motorek. Ano, to hodně skipuje, takže to ještě může něco pak udělat i potom, co to dopadne. To si pá... Bor na forehand. Forehandový roller. To je forehandový roller, ano. Hop. Něco tam chytil. Teď ten Jarek to tam chytá trošku, no. Jarek. Řekni, že to nevypadá jak Pere dvojka. Vypadá to jak Eslénova Pere dvojka, no. Teďka už jo. Teď to tak letí. Teď to tak letí. Tak pokud je to Pere dvojka, Jardo, tak máš plusové body u nás. A za ten hod máš u nás plusové hody rozhodně 100% a určitě, ať to bylo cokoliv. Moc pěkně. Libuna tady zase to má na jump pad, tentokrát z dělíku. Co třeba trošku dále udržet. Bohužel. Jsem teda tak těsně za kruhem. Mi větve asi úplně nevadí. Trošku nízko. Škoda. Ty teď patuješ stredlem všechno, nebo jak to máš, jo? Já jsem po Maďarsku jsem začal patovat stredlem, ale právě jsem měl problémy tady z toho pozakruhu, ale teď jsem konečně asi týden zpátky vymyslel stredl step pad. Takže už to tam padá takhle i do těch 15 docela. Pěkně. Za první kolo jsem měl asi 5 patů do 15 a trefil jsem 4, takže super. Fungovalo to. Jarda pěkné birdie, Kuba taky. Moc pěkné birdíčka, oba dva. A my s Liborem si položíme pary a půjdeme. Libor ještě nepokládá, Libor má ještě před sebou nějakou prácičku. To trošku odletělo ještě. To on vlastně netrefil zařízení, vyfejdoval ještě před košem, takže se musí vracet, no. Není to zadarmo. Jo, zkušeně. Čistý střed, správná výška. Tak to má být. Asi položím a půjdem dál. No, jsem rád ti dotáhl, koukám. Minus 14, no, minus 14. Už to tak bude. Už se nám to dramatizuje. Teprve půlka kola. Už jsme na rámce číslo 11, 144 metrů par 4. Takový hodně hod doprava nebo rovně a pak těžší příhoz. V půlce jamky je mando, kterým se to vhazovat zleva a podél manda, nebo spíš nalevo od manda je vlastně řeka Oubí ještě. Kuba to hraje hodně ze široka. Hodně, ale agresivně. Ale hodně nestabilním diskem, takže to ještě zůstalo tady. Toto je vlastně to nejhorší, nebo kromě netrefení manda je tohle to nejhorší, co se mohlo stát. Jo. Zůstat tady v těch jehličanách, protože oni nic nepustí a spod nich se taky nic moc nedá hodit. Mm-hmm. Jako jo, ale... Je to hoří něco od Discraftu, ale nevím co. Ale je to něco, co je dost nestabilní, to házeli pak v průběhu kola, něco, co mu fakt drží pěkné hajzry. A byl moc pěkný hod, protože se pěkně odrazil od břízky na pohodový approach. Já tady hážu se astronauta. Ale...
12-6 minus 4-0 asi. Jedna, myslím. A vlastně hážu lehký hajzer na stromy a tady ten samý povet. Ty brďo. Ještě točí, ještě točí. A i fejdnu na konci trošku. Mm-hmm. Takže minus 4-1. Tady tenhle ten hod si myslím, že je asi ve 20, no. Mm. Tak toto byl astronaut přesně tak, jak má letět. Na měsíc. Tibor s svým oblíbeným G-starovým desterem to háže přímo do té říčky. Ale tam jako té vody naštěstí moc není. To bylo věc se dá určitě, no. Ale ubičko tam je, no. Bohužel. Takže na drobzonu jdou jenom hody, které minou Mando. Hody, co jdou do ubička, tak hrajou normálně ubičko. A zase máme destru. Zase no, má Libor destru. Wow. No, ale to doskypovalo to jail. Hodně do temnoty. Mm. Tam je, troufám si říct, že tam vůbec nic není, jako žádná šance napad. No, ale uvidíme. Moc ne, no. Toto jsou ty jehličany. Kovalce bohužel nemá ani rozběh, ani nemůže hodit normální hod, musí hodit forendový roller. No, tak jako který to, jede, dojel. Ježiši. A dojel se jich. Ježiši Maria. No, tam dal tak... jak ježka do klece. To jo, no. To jo. Ten Gardas dost dlouhé vzdálenosti, ale jak jsme viděli, tak Gardovi to mimo kruh dost jde. Klidně to může dát a to je právě krátce. No, potenciál to mělo. Chvilku to vypadá hodně dobře. No. Kvůli teda až tady. Tam je to trošku blbá pozice, hlavně kvůli tomu postoji. To jo, no. A taky té vzdálenosti od koše. Tady už chcete, na top kartě tady už chcete patovat na birdisku určitě. No. Takže já jsem tady teda kolem 20 metrů. To už je zase, kde už nevím, jak mám patovat, protože tím stredlem bych tam fakt nedohodil. Mm. Ale byl docela na lajně, jenom trošku moc ze široka. Jo, takový pěkný jako defenzivní run. A je pro mě docela dobré, protože většinou na tady těch dlouhých patech tomu dám právě málo, tak aspoň vím, že jsem tomu teď dal dost. Mhm, jenom směr trošku. Jo. Libor tam našel cestičku, něco tam prosvítá. No. No, šance tam byla. Skoro, jo. Čekal jsem to horší, když jsem viděl ten disk leží. To teda jo, no. A když jsem viděl ten skip do toho lesa, tak si říkal, že klidně joubí. Tak byl to distance driver, který byl ještě vedle koše. Jo, pozor, to vypadalo jako pušpa dokonce. Hmm. Byl to liberálem distance driver, který byl ještě vedle koše ve výšce horního rimu, takže... To mohlo jít, to šlo fakt daleko, no. No, právě. Právě. Kuba už dopatovává svůj pár. To znamená, že bys mu mohl zase možná takový, trochu utéct. Takový hořko sladký pár, no. Na tady to. Birdičko by mělo být fakt jednoduché, když se dá i na eagle útočit. To rozhodně, no. To je jedna z jamek, kde podle mě během turnaje eagle nepadl. Možná jste mohli vidět, že jsem měl docela zasazené oči teď. Já nevím, proč začal jsem chtít strašně kašlat zrovna, jak Jarda patoval, myslím. A prostě jsem nemohl a už to fakt jako nevím, kud ma to lezlo a už mi začaly sezet oči. Už jsem fakt potřeba, to dopatuje. Tady jsme na 12, kde vede oubíčko, které tady není vidět podél té strouhy napravo a potom uhýbá za těmito stromy doleva. Toho lana, co je nahoře, si nevšímejte, to je Triple Mando z loňského roku. Na to se nehrál. Mm-hmm. To je takový poloostrov. Tady k tomu koši 4 pár, ale dohodit se tam dá. Tak Jarda se bere tu možná PD2. Háže ji na Enheiser a těsně míjí strom, je krásný hod. Pěkně. Určitě patovatelná pozice. Pro něj rozhodně. Tak já si beru S-lineovou DD2 a chci to hodit vlastně tak, jak Jarda kolem stromu těsně, ale vlastně celou dobu v hajzru. Mm-hmm. To nám mi trošku uletělo víc doprava. A tam teoreticky by to mohlo se ještě pošoupnout pozemě. Chtěl jsem velký skip, možná jsem to i tam řekl, nejsem si jistý, jak to je slyšet. Že... Velký skip a udělal to, že jo. Taková tu háže balistu nebo určitě balistu pro. A určitě pořádnou kidu. Už to hrál méně hajzrem. Myslím, že potom co tohle to vypustil, řekl, že tady to mi nikdy nefliplo, nebo tak něco. Kuba, svojí formou máme fyzikální zákony. Jo, Kuba je fakt jako výjimka na to,
je menší, ale co dokáže vygenerovat za sílu, to je neskutečné v tom disku. Takový Messi českého disc golfu. No. Libor na pohodu je birdie. 16 je jinak nejjednodušší jamka během druhého kola. 12. 12 teda. 16 to byla v prvním kole. 3,43 průměr. Takže 0,57 pod pár. To Libor potom určitě chtěl jít, protože proč to tady neskusit. Ale jasně. Jako birdíčko dá. Birdíčko easy. Eagle je moc pěkný. Mm-hmm. Tak Jarda může zkusit. No a zkusil. Padlo trošičku. To trošičku zůstalo v ruce možná. Mm. Já jsem tady přesně na té hranici, kde už ještě ten svůj straddle step pad půjdu. Mm-hmm. Až se mi povede. Olé! Dobrý den. Tak ten se mi moc povede, ten jsem byl moc rád. Pěkně. To je zajímavé, že jdeš do vzduchu pravou nohou. Mhm. Ty brďo. Mhm. Ne no, protože vlastně... Jsem rád delevo určitě. Ne, jak to říct, a s tím, že i tou pravačkou prostě patuju a ta pravačka jde do vzduchu, tak když nám tuhle pravačku nohu do vzduchu, tak... Aha. Já nevím, takhle mi to prostě funguje. No, na druhou stranu mi to vůbec jako nefunguje. No to je přesně... Že to jde do křížení. Jako... Mm. To je přesně vidět, že to patování je prostě strašně individuální věc. Mm-hmm. A pokud vám něco vyhovuje, je to tak na tom pracujte, je. Zkoušejte to dál. Kubu vždycky nechce ani ven zkoušet. Tak Jarda na birdíčko. Je. Je. A nevyšlo. Jarda má zrovna takový patovací styl, který když nemine, a když mine koš, tak má tendenci končit dost daleko. Mm. Mm. Libor, lehké birdy, je tam. Jarda teda bohužel par. Za par. To znamená žádná stovka pro bazálku, bohužel. Pardon. Ale tak nemůžem to zprůměrovat s mojím iglem. No, to tak právě nefunguje údajně. Sakryš. A neskazil bych birdy frame já iglem? No, to je otázka. Tak, už tady máme jamku číslo 13, 123 metrů, poubíčko řeka po pravé straně, na levé straně od koše je strom, který to docela i brání. Pleje buď velký Enheiser, já zrovna teď jdu FDčko, i když jsem v prvním kole šel Origin, chtěl jsem být trošku víc agresivněji, ale nedal jsem tomu dostatečný Enheiser. Zrovna tady tohleto FDčko je takové atypické tím, že je dost stabilní. To je Luster nebo? Je to Luster a ještě je docela nové. Aha. Jsem na konopišti utopil svoje už ohrané, tak jsem musel hrát tady tohleto novější. Jo, je to tady, když to vyfaduje doleva, tak je to ta správná chyba. Jo, to jo. Jak bychom zjistili v prvním kole u mojeho. To jsem přesně chtěl, hazel bych esenci, ale bál jsem se toho ubíčka vpravo. Materiál je krásný roller do kruhu. Mm. Ten roller je hodně bezpečný. Jakoby... Pěkné, na těch rollerech musím zapracovat, na příští rok fakt se to dá dost použít. Mm. Když je to dostatečně nestabilní disk, tak to málo kdy odroluje doprava až do hubí, takže tady je to jako... Jo. Nebor taky jde roller svým destroyerem, který je teda snad destroyer. Mm. A... No, pěkně, tam... no, co by ne, jako co by ne. Jde to, ale je to těžké, to obíčko není zas tak daleko od toho koše. To není, no. Uviděli jsme, že Liborovi ty paty můžou dost přeletět, když netrefí koš. Hmm. Tady zasáže svůj nějaký nestabilní discraft, přesně. Může být Avenger SS, ale to je úplně ráda od boku. Tečí. Teď tak pamatuju, tak to mělo takový rim tak na jedenáctku, takže nevím. Tady se mi změnil kedy na Vaška. Já tam každou chvilku vidím Kristin Tatar, ale ona je to Nikča Moravcová s černýma vlasama. A už ji řeklo dost lidí, no. Pak už jsem si to, na desítce jsem si to taky myslel, že to je... Co to děláš? Zvíjelá Estonka. Já jsem teda skončil daleko za úrovní koše. Ještě safe a mám ještě nějaký pad. Taky úplně jsem nevěděl, jak to mám patovat, tak jsem potom šel tak nějak safe ze široka. Mě to možná nepatoval vůbec. Libora by mohl by. Libora vždycky stuhne jak predátor před skokem. A pak, pak skočí. Pak to mnohdy dá. Jak predátor. Ale teďka v tomhle kole se mu zatím moc nevydařilo ještě. Kuba spoza kruhu.
Přisál bych, že to bylo v kruhu. Taky bych řekl, no. A tenhle ten už mu vyšel. Pěkně. Krásně. Krásně proměněný pad. Dobré, a bere jediné birlíčko v tomhle flightu na jamce číslo 13. Tady ta jamka historicky původně, když tady byla jenom 9 jamka v Budějovicích pevná, tak to byl 4 par. Ale pak jsme prosadili změnu na 3 par, protože to je prostě moc krátké. To je dobře, to je dobře. A pořádně za to nenávidí někteří lidi v klubu. Libuna mezi tím bohužel to děláš pro ně, comebacker. Ty to děláš pro ně, aby se zlepšili. Dělám to pro ně, no, ale oni by chtěli dávat igly. On to myslí dobře. Tak stážte dál a dávejte igly někde jinde. Přesně, omlacují mi to o hlavu ještě do teďka, podle. Tak tady už máme 14. Nevím, proč říká se jí první lesní, ji říkají Budějčáci, což je asi taky ještě zvykem z doby, když tady byla jenom pevná devítka, protože to byla první jamka, kde ještě aspoň nějaké stromy trochu byly. A hraje se takový rovný patřík na pravokeře, na levo les. Lépe ho to hodit doleva, než doprava. Kuba háže svůj rovný patr, ale trefil poslední větvičku a ta ho kykla doprava. Škoda, to je ta horší možnost. To teda jo. Já tady hážu svůj Exosoft Logic. Na lehký hyzer na levo od koše, protože vím, že asi v půlce fletu začne točit doprava. No, ne, no. Tady ten jsem chtěl přesně takhle. To je lahoda. Radost pohledět. Kerda se svým patrem. No. Podobně jak já, ale nemá asi, ale mě nemá úplně tady ten disk takové vlastnosti jako Logic. To chtěl trošku víc prava. Libor stráž, Libor. A pozor, to není Destroyer, to vypadalo jako Mature 2019 Tiger Warrior? Tiger Warrior, tehdy ještě. Pěkná. Může být pěkný v kruhu. Je tam Kajarda ve svém přirozeném prostředí. Těsně za kruhem nebo mimo kruh teda? A spíš mimo kruh. Klasika. Pěkně, moc krásné. Myslím, že čtvrtý outside circle pad. To už je solidní číslo. Super, a všechno to bylo třeba za 12 ještě. Mm. Kuba tady má dost těžkou pozici. Určitě mu tam ty větve dělají trošku bordel. Aj. A tomu taky netrefil koš. Bohužel ten kick byl smolný, ale... Bohužel. Libor je tady právě na té otevřené levé straně. Ukecal. Tomu umožnilo to proměnit bez nějakých extra velkých komplikací. To procentní to sice nebylo, ale patr je v koši. Já pokládám. Nemusím patovat. Vždycky radost. Tak Kuba pokládá svůj par. Ještě někdo? Nebo? Ne, už vlastně všichni. Už jsme všichni. KMK číslo 15, teda ta druhá lesní. Ta opravdu má lesní. Par 3, 78 metrů. Taková pěkně finská jamka. Uprostřed fairway je strom, který se zde buď obhodit zprava nebo zleva. Má se tady hodit víceméně všechno. Já hážu stejný disk jako na minulé jamce. Soft Logic. Lehký hyzer, který mi začne flipovat. Ale trefil jsem tady ten strom, který jsem nechtěl, ale furt se myslím těsně v kruhu. Circle's edge. Tak teď uvidíme, z té strany strom půjde Jarda. Myslím si, že z pravé. Ne. Taky z levé. A ten teda netrefil nic. A to vypadá, že to možná trochu dlouhé, až ne? Trošku daleko, no. Na úrovni, jo, trošku další to je. Nicméně taky kolem asi na kraji kruhu, no. Nebo tam nějak. Myslím, že to je Destroyer asi, jo. Vypadá jako ten rolovací Destroyer. No. A patříš mu to, ne? Jo. Teď mu udělal nejdelší hod, tak asi mu to úplně nebudu kecat. Nejbližší. Kuba tady jde teda asi Justice předpokládám. Justice forehand enhizer zprava stromu. Mm-hmm. Teď už to trefil mnohem líp než v prvním kole. A teď bych čekal skip. Skip je to asi tady doprava. Tady padalo krásně, tak na koš tam byl docela. To rozhodně.
Arda za kruhem. Je za kruhem. Za kruhem. Takže přirozené to pátý. Ale zajímavé, že ona ani nejumpatuje podle mě. Nejumpatuje, no. Až možná od těch 15-16. Možná, ne? Možná. Ale... on se hodně předkloní a fakt ten pad jako jde hodně úplně od země. Dává do toho celé tělo, no, podle mě. No, radši bych byl za tím kruhem, no. Jak jsem tomu dal maličko. Ale Kuba taky. No. Když se mohl přiblížit o jeden, ale bohužel. A jediný Libor dává no, on se mohl přiblížit o jeden, ty jsi mohl vzdálit. Bych řekl. Tak naopak. Tak, Libor Birdy, krásné, pochvala. Potom je do Moravského Krumlova. Tak jo. Takže pár, no, párek. Jarda Bláha vlastně taky Birdy. Jo, ano. Pravda, pěkný outside. Kristýn, no a Jarda se vlastně pořád drží na třetím místě. Tady 16, hraje se tady z toho výhoziště napravo. Je takový rovný hod, chce to prostě narvat směrem tady k tomu košatému stromu, aby to šlo buď pod ním, anebo zprava tady tou minidírou, anebo když nemáte na to distance, tak prostě vyfejdovat doleva před ním a mít úplně otevřený příhoz na jednoduché birdie. I proto je ta jamka a nejjednodušší v tomhle kole. A uvidíme, jak si s tím poradíte. Jarda jde zase, nejspíš pojede dvojku. Aha, přesně tak. Ale jo. Jo, jo. Celkem ho to pustilo, jo. Ta levá strana není tak otevřená, teda ta pravá strana není tak otevřená jako ta levá, ale dá se to. Ten strom netrefil, takže pořádku. Buná, čistá destroyer, lehký flip-up, ale trefil tam nějakou větev a to nekončí tak daleko, jak by asi chtěl, ale tam by neměl mít problém. Tam je to otevřené fakt hodně. Kážu Color Glow DD3. Tu jsi vytradoval se svým kedym, nebo jak to bylo? Jo. Kdysi dávno. To jste jako by chtěl zpátky, no, ale já si ji nevzám. No a hodil jsem ji jakoby trošku ze široka zleva. A tam to široko moc není vlevo, takže... No právě. Jsem potřeba, mi to fejdne trošku dřív. Tak jako bude Havok. Takže zase roller. Tak jak bude daleko a teď? Změnil to nějak oproti prvnímu kolu? Bude to kratší? No. Trošku jo, ale... Kratší, ale napravo. Tak podobně, no. Minimálně vzdálenostně. Tady v kruhu je to prvním hodem do kruhu na čtyřpadu, chcete vlastně jako vždycky. Já přihazuju svým hard taktikem. No. Já jsem si chvilku říkal, že to má i trošku šanci, ale... A nakonec to nemělo. Nakonec to byl jenom perfektní layup. Jarda něčím asi podle mě stabilním. Je. No. Je. Teoreticky to byl... Jarda nemá forehand? Nevím. Já jsem možná neviděl hrát forehand. Já myslím, že jsem neviděl, no, úplně. Tak to vysvětluje, proč nehrál tady tou širokánskou cestou zleva, no. Vždycky všude je taky cesta, no, ale ne, když to narvete 5 metrů před sebe. No. Tam je větší riziko. Tam byl nějaký error, no, trošku. Ale zase do toho je jeho vzdálenost úplně klidně. Úplně klidně. No, to už tam asi nefejde. Asi ne. Tak pokus byl, ale pár tady na té lémce, aspoň teda pro první flight je takový hořko sladký. Pat na eagle, bohužel neproměněný z kruhu. Škoda, to Kubu určitě hodně štve, tady ta šance neproměněná, nicméně Birdy je pořád Birdy. Oproti flightu nic nestratil. A hraje vlastně minus 8 zatím, takže fajn. Na iglu podle mě na 16. Pár padlo tady v tom kole. Pár padlo. Myslím, že v prvním kole byl Kuba dostal, který byl prý úplně zaparkovaný. A ještě tam byl někdo, by... kdo si potom dal osmičku. Kdo to byl? No to už nevím. Ani že někdo dal tady na 16 dvojku a na 17 potom osmičku. A já tady vidím, že tady dal normálně Vašek Bednář eagle v druhém kole. To jo. Já ho jsem taky slyšel, to bylo někde z dálky. Ty brděl, tak to čujem. Palec hore. Myslím, že ještě knapy dal, ale to nevím, které bylo kolo. Ne, v druhém kole byl jediný Vašek Bednář, kdo dal eagle na 16, takže gratulujeme, pěkně gratulujeme. A už jsme na jemce číslo 17, 195 metrů, par 4. Prvním hodem se chcete dostat co nejdál a druhým hodem přihazovat zase co nejblíž. Jakože vyvýšený, takže nechcete patovat úplně z dálky.
první hodem co nejdál, druhým co nejblíž. 4 pary v kostce. Kramer tady hodil trošičku nízko, nevyužije úplně ten distance potenciál, který má. Bohužel. Ty hážeš co? To je... Já jsem se rozhodl pro astronauta. Je, yeah, dobrý den, astronaute. Když ho trefím dobře, tak začne vlastně, půjde doprava až za tou břízou, ale hodil jsem ho málo v hajzru, že šel ještě zprava té břízy, ale ještě prošel na docela dobrou pozici. Malý krok pro člověka, velký krok pro lidstvo. Já jsem ukazoval, v jakém hajzru to mám asi vyhodit zítra. To je nějaký Kubův distance hot. To je myslím to samé, co házel na trojce za disk. Ale taky trefuje. To je chyba, hodně podobná. On ho trefil napřímo, já jsem mu ještě obletěl zprava. No. Karda, svůj nestabilní diskraft. Jardo, klidně nám dej v komentářích vědět, co to je za disk, to se nás to zajímá. Nestabilní diskraft driver. Protože zatím máš, nebo vlastně nám můžeš napsat celý back, protože zatím máme možná PD2 a nestabilní diskraft. A linky. Linky jsme teda poznali. Tak to je rollerový destroyer. Takže... No jo, Kuba Kudrnalu taky řekl, že takže, to je už uchozené, takže ty rolery se dají. Takže ti Krumlováci to hrajou stejně, nízký drive do země a potom roller. Na takovou pološanci, která ale to vyšlo, potřeba. To vyšlo o něco líp, si myslím. No. Myslím, že je blíž než Dan. O něco jo, ale pořád to je na ten vyvýšený koš, nevím. No. Kuba Warhorse zleva, asi skip shot. Aj, to by tam bylo. Jete v svinská nízko k zemi, co to je toto? No ale je to asi v krům, ne? Myslím si, že jo. Herda tady, FDčko ze svince. FDčko, to poznáme taky vlastně. To asi musel to, tohle, no ale tohle se mu nepovedlo. Si pamatuju, že tady ten potom ho byl dost naštvaný. On to nebyl analyzer, totiž asi dostatečně. Asi ne. Bohužel. Já beru svůj nestabilní patr Logic. Až ho zleva v mírném hajzru. Myslel jsem si, že jsem ho hodil trošku moc. Že mi trošku moc bude točit doprava, ale nakonec se trošku srovnal. A je přesně tam, kde jsem ho chtěl. Proč jsi tady rozhodl hrát radši patr rovně než forehand? Jakoby. Protože to je prostě pro mě lepší. Já rád hažu patr rovně, než abych házel forehand ze široka. Jasně. Právě, že když hážu takovéhle forehandy, tak většinou špatně odhadnu, jak moc ze široka to mám hodit. Jo. A zrovna tady pro tohleto se to, myslím, že i hodilo víc pro ten můj hod. Aha. Tak fakt je blíž, než byl Dan. Zkouší. Oho! No dává! Pěkně, pěkně. No moc pěkné. To bylo super. Poza kruhu patovat na tady ten kouž a dát to, tak to už je něco. To je no. Jsem v prvním kole pohodl. A byl jsem úplně těsný. Měl až ve třetí. No. A bylo to na střed. No, na střed ne, ale do správné výšky koše, takže... Takže na správnou stranu tyčky rozhodně. Troši. Tyčka zprava, tak to řeknu. Pěkný padli, bane. Pěkně gratulujem. Kuba, no nakonec mu ta větev tolik nepřekáží. No, je to dál, než chceš být, no. Ale zkušeně, krásný pad. Solidní. Pravá strana to hezky chytla. Úplně na pohodu. Potom se zůstal v koši teda. Jarda. To ten koš byl, pěkně dochytil, ten poslední dokývek. Takže Jarda za pár. Za birdy. No teda, to je krása, na 17. 17 vůbec není jednoduchá jamka. To ne, to ne. Rychle na to kouknu a je... No, čtvrtá nejtěžší. A tady už máme 18, což je gigantický anhyzer. Tady ten strom napravo musíte obletět zleva a pak nesmíte přehodit tu strouhu na levé straně, protože ta je OB. A pak si musíte přihodit do jediného kopce v Českých Budějovicích. Oni tady chodí místní dokonce bobovat, protože zkrátka není nikde jinde. Glibor volí forehand, takový konzervativnější přístup k téhle jamce. Tak vlastně skipuje na fajnou pozici. Na těžší příhoz, no. Těžší, jakoby je otevřený, ale...
Do toho kopce to není. Já jsem první kolo hrál forehand, ale hodil jsem ho dlouhý do OB a když jsem pak teda viděl Kubův eagle, tak jsem se rozhodl, že půjdu astronauta vysoký. A to padl docela dobře, ale tady ten hod jsem nemám naházený. Zkoušel jsem to akorát si jít hodit po prvním kole. A vycházelo docela dobře. Jeden jsem hodil do toho svahu. Jo, on je dost specifický ten hod. Rozhodně, no. Já se fakt toho manda docela bojím. Baví mě úplně neuvěřitelně. Kuba to bude hodně ze široka od manda, takže je safe, ale to teda nevím, kde to bude vůbec tady trošku. Tak si ani nepamatuju. To možná fejduje moc brzo. No, běže v pohodě. Bude tam jak se... Ještě v pohodě. Jarda jde taky konzervativně a fakt vidíš, asi forehand moc Jarda neháže. Asi ne. Protože tady jinak by to byla jasná... nebo takhle, jo. No, ale furt je to ptrem. Ale je to docela daleko. To je solidní. Pěkně, pěkný hod. Nebar tady bere další forehand. A je, trošku moc je široká. Bohužel, sežralo ho to. Tam ty stromy to chytají, no. Mňam. A ještě jsou pod ním kopřivy, což pálí prostě. Není to úplně šťastné místo. To fakt potěší. Bohužel. Kuba přihazuje asi harfou. Jarda Bláha. Už házel, nebo je blíž než? Já myslím, že Jarda byl právě blíž. Fakt? Jí než já. Wow. Přihazuju taktikem. Jo, tady taky často přihazuju taktikem. To vypadalo docela krátké, ale... Něco toho podřídalo. Myslím, že to je nějakých 5 metrů. Mm-hmm. V pohodě. Fakt, ty brně, tak jsem dostal brutálně daleko patrem. No, patrem nás oba dva přehodil, když jsme oba dva házeli nějaké 12. Ale hodil trošku moc doprava, trošku mu to asi zůstalo. Harbor může možná se ještě zapatovat, ale spíš to byl jen příhoz. No, spíš nic neriskovat, je to na kopci přeci jenom. Pořádně na ten kož asi neviděl, měl špatný postoj, takže... Tady Jarda těsně v kruhu, mohl bys. Škoda. To nám to mohl pěkně ukázat, jak nám přehodil patrem. To ano. Tady už patuju teda na výrlíčko a celkově na minus 11. Pěkné kolo nakonec. Jo. Super. Super, jsem s tím docela spoko. Ty jsi šel minus 4 na první a minus 7 na druhé tím. Pěkně. No, s tím iglem už se to pak dává líp. No. Kuba na minus... Další minus 9? Ne, no, vlastně 10. taky. Hra pojme minus 9 10, prvním a 10 teďka. 10, ano. Takže je pořád na dostřel za tebou. O dva hody. Předpokládám, že to bude stačit na top card. Určitě. Libor s minus 5. A Jarda a taky. Jarda taky minus 5. Jardu hodně podrželo to patování. To rozhodně. No, 5 outsider circle patu a má minus 5. A trošku se nám to zamíchalo, já jsem teda pořád vedu s minus 21 a dva hody za mnou je naděleném Petr Stvígler, který zahrál minus 14, dámy a pánové, s SM a Eaglem a myslím, že bubíčkem jedním. Je to možná, jo, ale neuvěřitelné kolo. A náš flight doplní Kuba Kudrna, který zahrál krásný minus 10. Děkujeme za sledování těchto videí, těšíme se na finálové kolo, určitě subscribeujte, ať vám to neuteče, koukejte a ať vám to lítá. Mějte se. Ať to lítá. Čau.